Čau lidi, tady Vráťa z Austrálie, zdravím vás u dnešního videa, který bude tak trošku dobrodružně hledačský. Bude to hon za poklady kruhových objezdů. Já mám takovou teorii, že na kruhovém objezdu vzniká odstředivá síla a chtěl bych to potvrdit tím, že se tam nacházejí různý poklady, jak už peníze, nářadí a další jiné věci. Tak bych to chtěl vyzkoušet, protože dnešní doba je taková, jaká je. Lidi jsou snadno rozptýlitelní. Každý máme ten telefon a teď třeba ty opraváři všelijaký řemeslníci něco opravujou, dají si to na auto, položí si to na auto, to nářadí a najednou telefon, tak ho rychle od to, že to je něco důležitýho, třeba mi volá kámo, že jdeme na pivo, tak abych o to nepřišel. Zapomene, kam si dal ty věci, skočí do auta a jede. Někdy, když to skáče, tak to vypadne dřív, ale na tom randebautu, na tom kruháči, jak jede rychle, tak je dost často, že to v těch koutech něco zapadne. Tak schválně, jestli dneska něco najdu. Kurva, to je hit! Když tě nudí život a marně hledáš únik, přileď k nám a pozdrav! Hey, how you doing? Podle mojí teorie, tadyhle v těch místech, takových těch závětřích, by se většinou něco mělo dát najít. Ale jak to dneska bude, těžko říct. Vypadá to, že tu nic není. Je pěkná vichřice. V těchto koutech kruháčů se vždycky dá něco najít, ať jsou to mince, rozbitý sklo, nebo tohle, nevím co je. Baterie, stará baterie, no a to nepotřebuju. No tak tady nic není. Tamhle to je 20 dní. Já pro něj dojdu. 20níček. Při sbírání vratných kontejnerů vzniká i druhotný odpad, protože mají většině některý z nich zátky na sobě a ty se nevybírají, ale já je seberu a pak je tady hodím takhle, když vidím nějakou popelnici, tak odevřu a rovnou to tam hodím. Tenhle telefon asi už nerozchodím. Držátko nějaký, no ale to taky není nic moc. Tak tohle nic není. Tady zase flaška, tamhle je hned druhá ze dvě cedulí, zase to, vydělávej peníze. A když už nic jiného, tak je to aspoň dobrá, taková hezká projížka na kole, trošku pohybu. No a všecko ostatní je prostě bonus navíc. Tady na tom kruháči jsem našel brčko kovový, i když je celý rozlámaný nebo přeježděný, takže tohle se, s tím se moc pít nedá, to se nepočítá. A to je jenom mřížka na vypínače.
Ale je asi nějaká rozbitá, už je přejetá, takže to se mi taky nehodí, no. Co se dá dělat? To? Trošku poškozený nůžky, není k ničemu, to tady můžu zase vyhodit. A našel jsem zátku od piva. Já to sice nezbírám, ale vím, že jsou lidi, co to sbírají, tak to sbírám pro ně. A zase nic tu není. Ani na tomhletom randebautu žádný šlágr. Jedna obnošená bota, ještě k tomu větší. Není to moje velikost, tak nic. Našel jsem tady dvoje tyhle ty kristusky, ale obnošený boty já nenosím. A tohle jsem se zaradoval, jsem si říkal, to je dobrá věc, tenhle ty straps, rychlou upínáky na auto, jenomže tenhle ten mechanismus je vohnutý, takže už nefunguje, takže je mi to taky k prdu. Takže bin Laden. Další kruháč a pravděpodobně zase zklamání. Našel jsem tady takovýhohle hada dětskýho, takže to už jsem na to dost velký. Pak jsem tady našel, což se dá trošku použít jako trofej, to je nachlazení, aby se ti neohřejevalo pití, takzvaný kula, to se dá použít. No, našel jsem zátku, takže aspoň někdo jiný bude mít radost. Udělám někomu radost, že jo. Tak, i to se počítá. Co vám ukážu, jo? Já mám oči jako ostříž, tady jedu na kole, z dálky vidím něco červeného, říkám si, že by to byla dvacka. A ona to dvacka je? To je dobrý, ne? Šťastný nález se vrátil. A další plechovka, pěkně to přibejvá. Schválně, kolik jsem si přivydělal ještě na plechovkách. On je dneska hodně velký vítr zase a možná i díky tomu ty 50, 20 tady všude lítají. A zase jedna, trochu plná. Ty vole, tak tohle, tomuhle neuvěříš, jo? Jedu tadyhle z toho kopce dolů, tady jsem to přejel. Koukám na zem, tady byla plechovka, jak jsem se vrátil, jo. A před chvíli jsem tadyhle tam našel dvaciáše. A tady mrkni na to, ty vole. Mrkni na to. No je to možný dneska? To je pajda. 7 pětek za den. Ty jo. To jsem ještě šťastnější vrátík, než před hodinkou. Tamhle je to lepší vidět. Jo. Tady, kde vybírají ty kontejnery za 10 centů, je na rohu Adelaide and Anderson Street. Je to až na konci tyhle ty ulice, by se dalo říct. Tak schválně, kolik dneska to hodilo. Mám pěkně plnou tašku. Tak schválně se na to podíváme. Thank you.
5.40 to dneska hodila. Tak to je spokojenost, ne? Sice na kruháčích jsem nic moc nenašel, takže ta teorie o středivé síly se nepotvrdila, ale není každý den posvícení. Možná, že ta teorie o středivé síly funguje jinak, protože jsem dneska našel $70. Takže z 5.40 je to 75.40. To celkem půjde. I když se dneska bohužel moje teorie o kruhových objezdech nepotvrdila, nenašel jsem žádnou hodnotnou věc, jako jsou nářadí a tak podobně. Přesto zůstávám optimistou, protože vím, jak to chodí. Někdy se prostě daří, jindy ne. Dneska se tolik nedařilo, věcných darů nebylo tolik. Ale na druhou stranu zůstávám spokojen, nebo jsem spokojen, nadmíru spokojen. Dneska to byl vele úspěšný den. Víte proč? Pak, že peníze neležejí na zemi. Já to vidím tak, že se stačí dívat a nebejt línej se ohnout. Pro dnešek se s váma loučím a možná u příštího videa na viděnou.